Štruzova díla pramení z jeho zemitosti. I jeho ženy pozemské a smyslně krásné jsou ženami našeho lidu. Sulamit jenom tančí, řekne sám Šturza. Braunovy sochy na terasách Kuksu. Obrovitá sochařská galerie baroka je první školou malého chlapce, z něhož se stane největší sochař českého kubismu a jeden z prvních kubistických sochařů na celém světě. Vincenc Makovský. Umělec, který se tvrdošíjně pokoušel vždycky a znovu ohněm lidské myšlenky protchnout mrtvou hmotu a vzkřísit ji tak k nepomíjivému životu v konečném, nezaměnitelném a neopakovatelném uměleckém tvaru.